Dobrý den, dneska vás vítáme u dalšího videa. Jsme tady s Matejem. Matýsek beránek zbourá právě trávu, další trávu. A dneska mě Matý musí chránit, Matý má. A já mám srdíčka, bracho, bouchni mě. Jak můžete vidět, mám... Ne, úplně zabít. Ne, Matý má chránit a ne mě být. Matý, chceš, abych tě zase hledala a aby mě tady zabil Enderman? Tak já si to dám na normálnost. Aby jsme viděli. Tak jo, no. Tak já jdu do svýho baráku. Máme spojení. Mezi budu bouchat tu mečem, abych si to tady šetřila. Tak jo. Tady mám nějaký ty věcičky ještě. Máte, ty jsi mi sebral věcičku? Vážně ne. Vážně ne? Dobře. Já jsem si asi dala ty stejky do krabičky. Jo, no. Dobrý, promiň. Budu natáčet i svoji oslavu. Budu tady s mý milovanou láskou. Tak jo, ježišmarja. No, ma, je, tam je to, ne, to není. Máte si, můžeš už začít, prosím tě, stavět a hoď mi tu vlnu, prosím, já ti chci pomoct. A sklo, prosím. Prosím, prosím. Prosím. Já se dojdu pro stejky. Ježišmarja, ono mě začíná pušit. Jenom. Prostejky. Takže. Jo, dej ten. Takže. Dej, dáš mi to sklo a vlnu, prosím. Vlna a sklo, prosím. Sklo. O, děkuji. Tak jo. Šimari. Škoda, že nemám. Tak. What? Proč mi to tam nejde stát? Mně nejde dát? What? Mně ani nejde bourat? Co to je? Lidi, ono se mi zbouralo Minecraft. Brácho, já tady... Ne. Brácho, asi se jenom připojíme. Brácho, já nevím, co s tím je. Brácho, asi se připojíme ke mně, bych řekla. Protože mi to fakt nejde. Pardon, že se tady odspojíme. Fakt za to nemůžu. Pardon, omlouvám se. Už mi horko. Se sundám. Svetra, dobrý. Tak. Tak jo a jdem se připojit teda do mýho světa. Takže vybereme tady nějakou. Co třeba, kdybychom si dali nový svět a budeme stavět domy? Co ty na to? Dáme si tvoření. Spíš ne tvoření. No, dobrý.
A dáme si plochý. Tak jo. Pokémony. Tak jo, připojeme se do Minecraftu, mě se to nějak vypadá. To jsou moje Pokémony. Mhm. Takže tak. Jdeme si vytvořit ten svět. Takže plochý. Tak. Dáme na. Jo, dobrý. Kerety. Co zase je počkej? Kde byly paní prostě? Co vím? Maty, už se ke mně můžeš připojit, mám plochý. Vymyslela jsem si, že si postavíme dům se zahradou. Takže jdem na to. Asi to bude baráček ze dřeva, co bych řekla jiného. Tak jo. Hop. Hop. Nemůžeme si ten dostavit pak? A se bychom to mohli ukončit a uděláme druhý díl, ne? Ale my musíme. Co? Počkej, ale máme si postavit zahradu. Tak si postav svůj barák, ne? Tak. Hop, hop. To bude teda obrbarák. Hold, to bude obrbarák. A nebo to bude obrbarák. Takže jo. Jdeme dál. Normální baráček. Nic víc. Přišlo na návštěvu. No. Blízko mě. Co? Nevím co. No jo, ale když si uděláš zase tu zahradu. Víš? Posloucháš mě vůbec. Já jsem si to takhle ale udělala. Tak si ho rozbuchej tady a udělej tam. No, bourat zase nechci, jo.
Takže to necháme takhle, jenomže vyřekni, jak se postaví. To je jedno. Hlavně ne žádný bourání, jakože to budu bourat. Tak. Jedna, dva, tři, čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři. Tak. Takže to ještě zbouráme, tady jsme to udělali špatně. A musíme to ukončit, proto jsem to Maty mu říkala. Maty něco? Ježišmarja. Jenomže kdo mě tady zase neposlouchal? Takže. U příštího videa zatím ahoj! Máte si? Ahoj!